Savaku se před chvílí upálil student. Proč? Na protest proti okupaci. To pak ten chlapec nemyslel na svoje rodiče? Kdo jim tímhle způsobil? Paní Páchová, je mi to moc líto. Jan Palach se chtěl polít zvláštní kapalinou vyvolávající takzvaný studený oheň, ale někdo mu podstrčil místo toho benzín. Tak došlo k upálení. Na včerejším předvolebním mítingu v České Lípě to uvedl poslanec Vilém Nový. Chtěla bych toho poslance Nového žalovat pro urážku na cti. Byla bych ráda, kdybyste mě zastupovala. Který soud v republice si myslí, že ti dá za pravdu? A ty jako doktor bereš jenom případy, co určitě dopadnou dobře? Do prdele, Dáš, když už nemyslíš na sebe, tak myslí aspoň na holky. Pořád holkám opakujeme, že se nemá lhát, že se nemá podvádět, že mají být slušní. Sami už tomu nevěří. Paní Burešová, buďte opatrnější. A co vám jde teď? Opravdu. Vy přece víte, že to všechno je lež. Paní Palachovou dohnali do blázince. Ty máš na krku kárnou komisi. Před barákem nám sedí v pýzlové.